pryč. Cože? Cože? Ona šla? Se vrátí. Jo. Ne. No jo. Pati, pojď, se mnou půjdeš? Jo. A tady ten bílej je jaký? Evi, jaký je tady ten bílej? Vidíš to taky? Tak. Co je? Když jsi to věděla, tak co děláš teď? No, proč jsi tak brzo? Takové, udělala jsem tady něco? Ne, vůbec, to víš, že ne. Počala jí Romana? To nevím. To věděla, už zase to je. Co jsem ti říkala? Co jsem ti říkala? Já jsem ti říkala, že venku ti nic neuteče, chápeš? Ale tohle je hrozný, chápeš? To je trápení akorát. Máš tu Vlada. A je hobby. Co řveš? Proč řveš? Jo, tak do toho mi nic není, jo. Mě tak štve, že ta jedna osoba bude mít radost. Mě to tak štve! Páti, za nic nemůžeš, jo, prostě. To tak je. Tak to prostě... Tak to bylo, s tím nic neuděláš. OK. Buď ráda, že jsi mě viděla. Buď ráda, že jsi mě viděla. Víš, že prostě já mám možnost na tebe koukat pořád. Pati, buď šťastná, že jsme se mohli vidět. Neplakej, tohle to samý jsem mi dělala předtím. Když jsem odcházela. Protože jsem to věděla. Celou dobu jsem to věděla. Moc dobře, do prčic! Tak když jsi to věděla, tak co ty děláš, bože můj? Ježiši, ty děláš, jak kdyby jsi tady měla být zavřená rok. Chápeš to? Nebudeš. A teď už to za chvíli uteče. Páti, hrozně jsi sem chtěla. A teď, a si, to vím. Teď si to kazíš. Kvůli nějakým dvou měsícům. Je to strašně dlouhá doba, chápeš? Já to vím, ale budeš toho litovat, kdyby si udělal nějakou kravinu. Budeš, chápeš to? Protože mě uvidíš i za dva měsíce, chápeš? A pak už spolu budeme furt 24 hodin denně a budeme myslet zase na nervy. Já vím, že... to nic neužila. Ale teď jsem si to užila, teď jsem tu byla měsíc. Já jsem šťastná, že jsem tě mohla vidět. Takhle to ber, nekaž si to, Páti, já musím jít. Okay. Sorry, neruším? Ne, pojď. Páte do češku Romče? Ne. Se s ním chci rozloučit. Jsem to nepochopila s tou bundou včera. S jakou bundou? Ne, tak nic.
zase děláš, jak kdyby to byl můj... Já to vím, do prči, co mám dělat, když se tak cítím tak blbě. Já musím, je to hra. Pati, já musím, nebo už mi fakt vyrazí. Okay. Jo. Já se budu těšit, až si zajdem na kafičko, to víš, jo? Na to se, hele. Myslím na to, že já jsem venku v pohodě. A prostě ty to tady máš těžší, chápeš? Hlavně se nenech venku, jo? No teď víš, jaká jsem, víš, že ne. To spíš ty tady. Pozdravuj. V pohodě, to víš, že budu. Jo? Nech toho, Paťo. Já vím. Já tě budu sledovat, bo považ se, víš, co jsem ti včera řekla. Já jsem si tě vůbec neužila. Proto jsem se už chtěla být na tom gauči. Tak jo. Je. Já jdu za nima, jo? OK. Musíš být oka. Jasně. Jo, tohle ti nechám tady. Ty až odejdeš, tak nebereč. Já to taky nebudu. Slibujem? Jo. Slibujem, že budem vědět, že je to v pohodě za měsíc, za dva. OK? Tak jo. Tohle je to co? Ty jsi zazadu. Ne, a co tam je, Ro? Tak se mějte, lidi, já mizím, jo? Cože? Ty vás, Hanovinko. Co? Aspoň jste uklidili, aby to tu nesmrdělo. Musí přijít Mirka, aby jsme tady uklidili, to je fakt dost blbý, no. A mějte se, no. Uvidíme se venku. Já vás fakt uvidím ráda všechny, až na jednoho, který tady už není, takže myslím, že víte, kdo to je. Mirka, já bych chtěla říct, že bych tě tady jako soutěžící opravdu nechtěla, protože mám z tebe respekt, ale že pro Páju jsem si přála, abys tady mohla být díl. Oka. Ahoj, Mirky. Čau, Mary. Čau. Měj se hezky. Čau. My se o Páju postaráme, jo? Já chci taky ven. Mirko, už se to zase nestihli, zase jenom jeden den. Ahoj. Čau. Škoda. Tak venku. Poho. Vydeš to. My se o ní postaráme, nemusíš mít strach. Miru teda. Tak pojď, Evžino. Přestože bych měla s tebe bobky, kdybys tady zůstala, tak jsem tě to chtěla a tedy zase domů? Ty zvolu. To je tak psychohra. To je jedno rana za druhou. Ty bogo, nemá nám stejný zvláhu. Dneska mě povězovka zajistí. Tak nám vrátí, Jirona. Já tebe taky doufám, že až budu podřední do duelu, že se na mě přijdeš podívat. Možná jo, možná ne. Budu tam, kde je Vlado. Tak to bylo jasný. Jasný to nebylo. Vedlo si, že nikdo z nás. Mohla jít do toho triduelu. Ty vogo. Zaplať panu bohu za to, protože já být v romaněně kůži, já bych se podělala normálně do těch trenslí.
Jo. Ty jo, kronometry už já musím jít. Pa. A víš, co jsme si slíbili, okay. Jo? Že až odejdu, tak ani slza oka. Jo. Strašně mě mrzí, že s tím hajzlem se vypadla. Já bych. Hele, Vlado, i když je průďas, jo, tak ti děkuju, že se o ní staráš. Ne, prosím. To je dobrý. A se o ní nestarám. Ona o mě. Někdy. Čau, Miru. Vidíme se venku. Jasně. OK. Chceme zpátky, že jo? Už je nás tady málo, tak Romanu.
sladký bych si dala, úplně chloupat, sušenky. Nebo popcorn, nebo něco. Proč nám dejte popcorn? Ne. Trojboj. To je, jak jsem říkal, že to... Že mají v každé restauraci nějaký toto, to extra, extra size.
Tak to je u nás, že máš kurecí řízek, vepřovej, smažák a hranolky. Dobrý nápad. Ale to je nějaká menší gramáž, ne? To bys nesnět normálně, ty vole. Bez problému. Po 150? Ty vole. Bez problému. To je fakt hodně. 100 nebo 150. Půl kila masa naskládám, jen to vízne. No a je to prostě jako to, tak víte to. Cože tam je? Vepřovej řízek? Kuřecí, smažák a hranolky. Nějaká obloha k tomu jako to. Akorát ten kuřecí řízek moc nepotřebuju v životu, ale... Já taky ne. Tak to já jo, zase. Kuře je suchý. No, suchý, přesně tak, to je. A k tomu hranolky a ta, mají tam domácí, jako co si dělají oni, tatarky. Co je? Já tak nenávidím, když si dám horkou bramboru a pak to tady zapálí. Ajaj. Zapí to. To vajíčko by tomu tak bodlo, jinak je to fakt hrozné. Myslím, že se dneska moc nenaobědváte. Jedem do hor na trojboj. Do hor? No, to je to mezi Sokolovem nebo Uvaru. Je prostě maličká vesnice jenom. A tam je prostě jako non-stop toho. Tam se dřív jako jezdilo okolo toho, tak tam měli non-stop prostě. Je tam... Jsi zase hraješ na králíčka? Restaurace. A to. A tam varí tady to. Na králíčka. Musím... Na králíčka, no. Jsi zase jak poálík. A víš, že mají... To milej. A víš, že mají kry na to v tom obchodě. Cože? Jo, vím, no, to jsi mi říkal, no. Já vím, jsi vám stavl. Jsi začal z ničeho nic. To je takový to, jak na něčem přemýšlíš a řekneš prostě jenom část tý myšlenky. No, protože se mi to fakt líbilo, ne, na tom telefonu, že ty ještě to jedno ucho takhle jako sklopený a jedno nahoru, ne. To bylo superový na tom telefonu. Ona chce jít domů, zase. Já už se zabiju tady, opravdu, to je... Kdo? Dáš si Jafare? Dám si určitě, děkuju. Oběd. Není to nic moc, je to spíš hnusný. Nebo chcete mělký? Jsi mělký, ať to máš štýl. Tak si vem mělký. Ať máš štýl. Nika, tak jsem nebyla vůbec, že jo? Protože mě se, chce, no. Mě se chce a mě to zalepilo střeva. No. No. A nemám. No, protože se toho nemá pít tolik. No, tam bylo to, no. No. Si vemu jablečnej ocet a prokadím se až do Ameriky. Jo. Tam fakt budu sedět jako celý den asi, no. To bude masakr, jestli si vemu... Message! Dopis!
Jako já tě neprovokuju, jo. Já tě ne... Ale ono je to fakt hrozně legrační, no. Pojďte sem. Pájo! Tady je volno. Zvedněte. To dlouhý. Ještě někdo chybí. Není to dlouhý. Ne. Romče už tady. Sedm. No holky ne. Romče už tady není. 4, 6. Pája tady. A jo, Lucka. A jo, tady. Je ne, dobrý, v pohodě. Mirka šla domů. Cože? Mirku nám vzali. Ty jsi tady nebyla. Vy kecáte už, ale už nevím, co vám mám věřit. Ne, fakt tam vzali. Není tady. Cože? Vzali nám je. Jsi tu nebyla, Regi? Ne, a kde jsem byla? Co se tady děje vůbec? A jsi tady, ne? Jsem vůbec tady, no. Vyvolení, sejděte se na terase, uspořádejte hlasité loučení s Romanou. Na její počest buďte velmi hlasití. Já nebudu plnit ode dneška, já od teďka neplním úkoly, jo? Já tomu nevěřím. Já chci, abyste mi vyhodili. Jestli bylo, a ona přijde, blbněte zase. Pojďte na tu terasu. Já neplním úkoly ode dneška, jo? Já se s ní nebudu loučit, já si myslím taky, že přijde zpátky. Já taky. Přijde zpátky. Tak pojďte sem. Na teras, já jsem se kolem stolu, sorry. Jsem nějaká přetažená. V pohodě. Přetažená. Pojďte sem, lidi. Tak Romano, přijď zpátky! Čes, makes! Romano! Jo, přesně tak. Romano! Koukejte na mě dát zpátky! Romano! Romano, už pojď zpátky! Zvenku! Jo, přesně tak. Romano, nevlaskej! Žádný joky! Romano! Ten Romano, Lucka má ve výšky! Má se vrátit zpátky! Jo, přesně tak. Koukejte vrátit zpátky! Čo si chorá? Lucka, Lucka má prý hodíšky! Čo si chorá, Romano? My ti ten dvěhovinku! No to zařídíme! Romano, tak mazej! Romano, vypadávat se mám v duelu a ne odcházet! Co pak to tady nezvládáš, nebo co? Romano! No, čes, makes! Kči, kči! Žádný loučení nebude! Ani žup! Tak už jí vraťte! Čekáme tady na tebe! Romana, měl jsi nějaký jídlo se, nějaký normální, co se dá jíst? Jo, a cigára! A cigára! Asi nechcem, Romano, chlapům tu snídaní, co bylo ráno na obrazovce! Jo, přesně tak. No! Ne, tak budeme všichni naraz, jo? 3, 4. Romano! Kuřačky. Jdeš taky teda? No, já určitě. Niky, přestaň kašlat. Ale. Čes, makes, Romano. Na zubací místnosti může jenom moc. Jo, přesně tak. No jo. Ty trapko. Oni mě doma nechtějí. Prosím tě, dejte mě doma nechtějí. Oni mě doma nechtějí. Oni mě doma nechtějí. Ale vůbec mě doma nechtějí. No, Romano, já jsem ti říkala, že přece takhle, že musíš odejít do alu, ty čurinko. Našlo se ti zahlasí, ale to trochu. Zahlasí cigaretu, no však kvůli tomu. Oni mě nechtěli doma, nechtěli mě doma. To bude ještě těžší, no. Oni mi říkali, Romano, mazej zpátky. Máš nějaký jídlo, Romano? No, Romano, co tam přinesat? Máš jídlo, máš jídlo. Máš jídlo, máš jídlo. Tam máš krpáli. Nechtěli mě doma, ještě říkali, že není můj čas. Tak tady musím máš jít. Máš jídlo. No, Romano, já jsem ti říkala, že nemůžeš odejít takhle bez duelu. Ty vole, no, proč jsi nevzal nějaký jídlo? Ne, já jsem... Teďko zase řeknu a mazej spát. Já bych normálně, já bych... Dívejte se, vám něco máš řeknu. Máš jídlo, když jsi já bych měla bobky v kapce, ty vole. Já bych měla fakt bobky v kapce. Co jsem ti řekl? Co jsem ti řekl? Ježiš, promiň, no. Řeči, promiň, jsem cigaretou. Já ta je radši za tu cigaretu, ty za tebe. Vidíš, máš ju. Teď ale já už vyčpěla. Ty už jí vycákala. Já jsem tam neměla čas, protože tam normálně byla taková panta jako to a teďka oni říkali, a my tě doma ještě nechcem.
i mazej zpátky, my jsme rádi, že jsme se tě zbavili. A ne, že odejdeš jenom na 2 měsíce, ty musíš odejít na 4. My jsme si ještě nezvykli, že tam nejsi. No. Romano, ale bylo tady ticho. A jak to tam vydržela být potichu, člověče, to by mě fakt zajímalo. Já jsem nebyla v zasobovačce. To by mě fakt zajímalo, já jsem si říkala, že bys to tam nedala, že ty bys si tam kecala sama ze sebou, že bys mě tě slyšeli, že tě museli zavřít někam a dát ti roubík do pusy. To by mi muselo. Ty jsi byla tady v tom? Nebyla. Ne. A hulila jsi? No nehulila, když mi nesmí se kouřit, ne? Jsi venku. Mi venku řekli, venku mi řekli, tak buď se rozhodni, teď si zakouříš tu cigaretu, anebo se budeš štít zpátky vrátit. Tak já, tak bych. A já jsem řekla, já chci do vily a nechci kouřit. Takže to neřekli, protože nesmí říkat věci zvenku. Jasně, že neřekli. To řekla už jsem to říkat můžu, co bylo. Teď on to dokrát můžu. Říkám, nechtěli mě doma, ne? No. Šišmarja. Ty vole, no tak to bylo pro mě fakt na palicu tohle. A ty neplakej, Pajo, protože Mirečka byla strašně šťastná, že tady mohla být jeden den. Ty vole. Normálně fakt bych dneska nespala, ty vogo, kdyby se měla rozhodnout o někoho. No já říct nemůžu, já si nemůžu, ale podle mě si myslím, stačí. Že si vybrat nemohla. Ale jsem rád, že jsi tady, no. Lopi co jedna. No tak. My máme nějaké jídlo. A když já tě nelituju. Proč tam Mirka tady není? Co jsem ti říkal? Můžu si dát s váma jídlo? Mám ne, ty jsi měla donést nějaký jídlo. A tak oni mi nedali, ne? Tak za to. Donesla si kulový. Já jsem měla jenom pro sebe. Máš donést a ne nás tady. A proto jsem tak hladová. Vladová? Vladová. Tak děkáme za oběd, paní. Jasný, v pohodě. Kurňa, není to nic moc. Sůl tady byla, ale už asi není. Sice máš recht, ale aspoň něco. Díky, díky. Pardon. Lepší jak drátem do oka. Jo. Už mi neděkujte, nebo budu v laspacích a budu celá červinkala. A to je to, proč chybí manželovi, že tam bez něj strašně nudá. Asi ani on tě tam nechce vyšat, že zase rád. Ať je to kravál, nebo je to sranda, bez něj se strašně nudí. Ty zvykl na ten hluk, no. Já jsem si říkala, že se vrátí, já jsem počuměla na ty dveře. A co ho v krimi, a říkám si, ty vogo, no tak tohle to, no. Jo, a to slyšíš i k ním. Manželovi chybím, protože je bez něj strašná nuda. Chyběra, jak tam někoho má. Však počkej, já se ještě vrátím, frajere. Nám se taky vrací. Starý ti řek, tahni do, zpátky. Ne, ne, prostě mi nechcou doma, no. Romano, táhni zpátky a koukej v dál. Nechcou mě doma. Koukej říkali, spátky, že 2 měsíce je málo, že ještě není můj čas. Dáš nějaký příbora? Mně stačí jenom to. Asi k tomu dám nějakou zeleninu, protože ten máme tady nedostatek. Romano, no. A jak se ti líbilo naše loučení s tebou? Pro mě seřvala na poslední cestě ještě jiný. To si jo, já vám ještě seřvu, ne? Abyste se zpamatovali, co děláte. Ty bogo, ale fakt nechám, proč jsi vyjela jinak? Já si říkám, ty bogo. Takže je to dobrý. Já taky jsem nechápala, proč mi dala palec. No ne, já jsem ti to vysvětlila. Já jsem ti vysvětlovala, ty by tam si zase na mě. To vydrží ještě 3 dny. Proč, když jsou to výborný brambory s květáčkem? A ten květák je dobrý. Dívej, jak už to má vyset. Jo, ani to vajíčko mi tam nějak ne to. Co říkáš? Už to má vyset, co začíná vyset. Co začíná vyset? Ty gatě. Jo. Normálně. Evi, ty jsi zhubla? Proč? No tak. Protože to včera řekl Pepa, ne? Buldočák. Jo. Přesně tak. Mám ten Pepa asi hodně, no žlučí. Komu?
Všem, byl televizi 5 minut. Niky, ty jsi jedla nebo ne? Ne. Tak se musíš najíst, protože já mám hlad a co zbyde, tak si chci ještě přidat. Si přidej. Můžu, jo? No jasně. Tak, aby měli ale všichni. Já si dám jenom trošku, já nemám moc hlad. Kdo všechno si dal jídlo? A já si nedala jídlo, viď? Ne. Předpokládám, že ne. Jsem rád, že to vaříte ty jídla, jo? Protože fakt na to nemám ani náladu na tady jídlo vařit. Je, španělské ptačky. No, to jsem na ně dneska myslel. Fakt? Jo. Já umím tak dobře uvařit, že uvařit příští týden. Tak chci uvařit španělské ptáčky. No, já chci udělat nudličky z na houbách. Jo. S rejží. A španělský ptáčky už jsem se chystal taky. Já to se chystal. Dobrou chuť. Jdu, co bych se najít. Romana, ty jsi to krájela, tu okurku? Nebo jsi ji tam vrátila? Já jsem tady, jo. Tady je nakrata, Niky. Jo, dík. Kurník, takový to byl klid. Kat. Chce někdo taky trošku okurky nebo rajčete? Jo, obojí, prosím. Nemůžu si pomoct, takhle to lepší. Můžu ti to vzít do ruky, jo? Jo. Teda mluvíš mi o tom rajčetě a o kurce. Já bych ani nic jiného asi ti nechtěla brát do ruky, fakt. Já vím, že máš tu Milou a ta by mě zabila. To asi jo, ale nejdřív mě. Si můžu dát na puti jako vždycky nic, no. Děkuji. Takže ještě dva lidi nejedli, jo? Ještě to. Jo. Byl někdo nakratý purek, je to ještě nakratý purek? Vlado, viděl jsi? Co prosím? Co ty židle tak blbě? Byl někdo nakratý, víš si viděl? Já se tím tady úplně mimo. Dobře, nakraju si ten hlad. A co jsi šůroval? Tam si plno zeleniny. Reči, jedla jsi? Hladovku. OK. Co se to stalo, že jsem tu nebyla? Není tady nuda?